Takže dobrý den, přeji dobré dopoledne. Děkuji za slovo, děkuji organizátorům i za samozřejmě pozvání na tuto konferenci a i vzhledem k napjatosti času a dodržení programu mi dovolte, abych hned pokračoval a věnoval se tématu, které má být předmětem mého příspěvku. Dovolte mi, abych v rámci svého cca 20-minutového vystoupení se pokusil zaměřit již na některé konkrétní praktické problémy té stále ještě z brusu nové právní úpravy, a sice na praktické problémy nového antidiskriminačního zákona. Zákona, který ve sbírce zákonů byl vyhlášen pod číslem 198 z roku 2009 sbírky a který se samozřejmě v té běžné mluvě komunikaci označuje tím zkráceným názvem antidiskriminační zákon. Ve skutečnosti ten jeho oficiální název je poněkud delší, poněkud krkolomnější, a sice zákon o rovném zacházení a o právních prostředcích ochrany před diskriminací a o změně některých zákonů. Jak většina účastníků předpokládám ví nebo tuší, tak pouť tohoto zákona legislativním procesem v rámci českého parlamentu nebyla nijak jednoduchá. Pokud se podíváme na ten vývoj toho legislativního procesu, tak se jedná o zákon, který byl předložen vládou k projednávání posledního července roku 2007. Ve sbírce zákonů byl vyhlášen 29.6.2009. Takže prakticky na den přesně po 2 letech od zahájení projednávání tohoto zákona, což jej staví mezi jeden z nejdéle projednávaných předpisů v rámci českého parlamentu. Smyslem toho mého vystoupení je pokusit se uvést tento zákon do kontextu současné právní úpravy, a protože již máme z minulosti některá rozhodnutí vyšších českých soudů z oblasti diskriminace, a tato rozhodnutí jsou v drtivé většině zatím neúspěšná pro české zaměstnance, tak se pokusím ilustrovat i některé problémy, které jsou spojeny se současnou právní úpravou a které by si účastníci těch potenciálních právních sporů z oblasti diskriminace měli zvažovat, než se do těchto sporů pustí, aby se neustále pouze nerozšiřovaly řady neúspěšných žalobců, ale abychom také v České republice měli konečně nějaká rozhodnutí, kdy zaměstnanec v rámci diskriminačního sporu, dejme tomu i v tom řízení před soudem, proti svému zaměstnavateli uspěl a případně se domohl skutečně upuštění od nerovného zacházení, eventuálně i nějaké finanční satisfakce. Předně je třeba uvést, že český antidiskriminační zákon 1. září letošního roku nevstoupil do českého právního prostředí jako do nějakého vzduchoprázdna. Otázku rovného zacházení již před nabytím účinnosti antidiskriminačního zákona upravovala řada právních předpisů, z nich některé více, jiné méně ovlivňují schopnost reálného domožení se zaměstnance práva na rovné zacházení a práva uspět v případném sporu. V rámci legislativního procesu, pokud začneme od jeho konce, nebo téměř od konce, a sice veta prezidenta republiky v rámci projednávání tohoto zákona, tak jedním z důvodů, proč brojil proti antidiskriminačnímu zákonu, byla existence listiny základních práv a svobod, takže pokud bych, nebudu tady rozebírat jednotlivá ustanovení detailně, ale pokud bych měl stručně uvést právní předpisy, které již před nabytím účinnosti tu otázku diskriminace řešily, tak samozřejmě na prvním místě je to listina, ten základ úpravy najdete v článku 3 odstavec 1, nicméně ta ústava, nebo ta úprava je samozřejmě na úrovni ústavního zákona, to znamená, neřeší žádné konkrétní právní prostředky, prostě garantuje nebo jaksi vymezuje pouze jaksi to nejzákladnější pravidlo.
Oblast, o kterou se většina těch právních sporů potom již opírá, jsou ustanovení právních norem na úrovni zákona, z nichž pokud tématem toho dnešního jednání v rámci konference jsou pracovně právní vztahy, tak je to samozřejmě zákoník práce, který už v základních zásadách stanoví pravidlo a povinnost zaměstnavatele zajistit rovné zacházení s zaměstnanci. Nový zákoník práce si počkal poměrně dlouho na nový antidiskriminační zákon, protože nám vstoupil v účinnost 1. ledna 2007. Od samého začátku té právní úpravy nový zákoník práce počítal s tím, že bude existovat antidiskriminační zákon, protože ve svých ustanoveních odkazoval, že právní prostředky jaksi obrany před nediskriminací řeší samostatný zvláštní zákon. Stalo se tak až po více než 2,5 letech. Tím se dostávají do konkrétnějších kontur pravidla a ustanovení obsažená v zákoníku práce i v paragrafu 16 a zejména pak v paragrafu 110, která se týkají stejné mzdy za stejnou práci, které se týkají i kritérií, jakými se nakonec i hodnotí a posuzuje, jestli je nebo není platová diskriminace, jestli složitost, odpovědnost, namáhavost práce v případném soudním řízení je dostatečně zdůvodněna třeba ze strany zaměstnavatele, nebo tomu tak není. Zákoník práce nám výslovně uvádí i co se za diskriminaci nepovažuje. Je to rozdílné zacházení, pokud z provahy pracovní činnosti vyplývá, že toto rozdílné zacházení je podstatným požadavkem nezbytným pro výkon práce a za situace, kdy účel sledovaný takovou výjimkou je oprávněný a požadavek přiměřený. Pokud například tady máme v rámci české právní úpravy vyhlášku, která zakazuje určité druhy práce nebo výkon určitých činností těhotným ženám, tak i když by tisíckrát chtěli těhotné ženy být zaměstnávány určitými pracemi, tak zkrátka zaměstnavatelům takovou práci vůbec nemůže přidělovat a nemůže se jednat o diskriminaci. Je to ustanovení, které tady má svůj smysl, ochrana samozřejmě zdraví jak té budoucí matky, tak toho dítěte. Takových ustanovení celá řada, dávám jenom příklad. Obecně podle judikatury nejenom české, ale i evropské se za nediskriminaci nebo za diskriminaci nepovažují požadavky zaměstnavatele na minimální doby praxe a pracovních zkušeností. V různých dotaznících vyplňovaných u personalistů, pokud se vstupuje do pracovního poměru, i dejme tomu v průběhu pracovního poměru, pokud jsou na určité pracovní pozice vyžadovány speciální požadavky kvalifikační, zkušenostní, třeba i délka trvání zaměstnání, tak to není považováno z hlediska judikatury za diskriminační požadavek.